Spoločnosť PBV Group bola založená v roku 2006 ako firma zaoberajúca sa realizáciou stavebných dodávok. Dnes poskytujú už kompletné služby ako rekonštrukcie, výstavby a premeny existujúcich budov. PBV Group je firma, ktorá si zakladá na ľuďoch, na kvalite a efektivite. Práve otázka efektivity, riadenia a monitorovania skladu bola dôvodom predstavenia služby OnTrack. To, co my máme od vás dneska, kompletní správu majetku, aby jsme se posunuli do 21. století. Já jsem chtěl hlavně odstranit papírovou válku, aby jsme všechno nedělali jako doteď v papírech a velká přidaná hodnota vašeho systému, což my jsme chtěli si pak taky zavíce samozřejmě mobilní aplikace. Pak vlastně jednoduše ucelit celou správu v majetku, aby jsme reálně věděli, že k jádru vrtačce patří stojan, vrták, ten a ten, čerpadlo, pumpa, XY, další věci, že kolikrát se nám stávalo, že přijela nám jádrová vrtačka, ale už nám nepřijela pumpa, nebo nám nepřijela kotva. Když to zhrnu, celková zpráva a v reálném čase, aby jsme věděli, kde je náš majetek a kdo ho má. Upřímně, já jsem si řekla v tu chvíli, zase další systém, zase další zavádění strojů, zase další organizace, ale myslím si, že jsme se s tím poprali jako dobře. Můžeme tam vkládat faktury, když jsme si je pořídili, kolikrát byly opravovány, na základě toho vlastně tvoříme dál pronájmy, evidence vlastně pohybu toho nářadí, kdy víme, že to je na téhletý stavbě. Máme nastaveno, že nám 14 dní předtím, než vyprší revize, nám to vyskočí, my víme, že máme zavolat revizáky, který to opravdu. Co je teda opravdu úžasný, ty fotky, jo? Že opravdu vidíte ten stroj, protože stavba má svoje, že jo, lidové názvy, pak jsou oficiální názvy, takže kolikrát někdy opravdu to bylo tak jako složitý. Dobrá je historie jednoho stroje, že víme, na jaký stavbách byl. Chtěla jsem tam mít data o tom, kde to nářadí se vlastně v tuto chvíli nachází, což my jsme v tom účetním programu dělali převodky, tak to máte papíry. Dále jsem chtěla, aby tam byly veškeré faktory, to znamená, kdy se ten stroj pořídil, kdy byly opravy a všechno, co se s tím strojem děje. To všechno tam vlastně kolegové vkládali. Práce jsou veskrze pozitivní, to je nějaká nová věc, moderní. Ono je pozitivní i to, že nikdo nic neříká, protože dřív to bylo ježiš a tohle, ježiš a tamhle to a teď nic, jo. Ty stavby kolikrát jsou připravený, jak to tam mají, protože některý ty nářadí je denní nájem i 1000 korun. A pak, když jim přijdou ty pronájmy, tak oni zjistí, kolik vlastně za to zaplatili a že jim to tam 20 dní ze 30 leželo. S PBV Group nadále spolupracujeme a snažíme se, aby byl OnTrack součástí jejich každodenního života. Novinky zákazníkovi komunikujeme a pomáháme mu dosáhnout větší produktivity a efektivity.